We're reading from Canto 4, Chapter 12, entitled Dhruva Maharaja Goes Back to Godhead, text 29. Ze 4. zpěvu kapitoly Dhruva Maharaja se vrací zpátky domů, zpátky k Bohu, sloka 29. Translation. Before getting aboard, Dhruva Maharaj worshipped the airplane, circumambulated it, and also offered obeisances to the associates of Vishnu. In the meantime, he became as brilliant and illuminating as molten gold. He was thus completely prepared to board the transcendental plane. Než Dhruva Maharaja nasedl, vzdal nejprve letadlu úctu, obešel ho a poklonil se také společníkům Vishnu. Mezitím jeho tělo začalo vyzařovat pronikavé světlo jako tavené zlato. Byl tedy zcela připravený nastoupit do transcendentálního letadla. Purport. In the absolute world, the plane, the associates of Lord Vishnu and Lord Vishnu himself are all spiritual. There is no material contamination. In quality, everything there is one. As Lord Vishnu is worshipable, so also are his associates, his paraphernalia, his airplane, and his abode, for everything of Vishnu's is as good as Lord Vishnu. Dhruva Maharaj knew all this very well as a pure Vaishnava, and he offered his respects to the associates and to plane before riding in it. But in the meantime, his body changed into spiritual existence, and therefore it was illuminating like molten gold. In this way, he also became one of the other paraphernalia of Vishnu Loka. Mayavadi philosophers cannot imagine how this oneness can be achieved, even in different varieties. Their idea of oneness is that there is no variety. Therefore, they have become impersonalists. As Shishumara, Vishnu Loka, or Dhruva Loka are completely different from this material world, so a Vishnu temple within this world is also completely different from this material world. As soon as we are in a temple, we should know very well that we are situated differently from the material world. In the temple, Lord Vishnu, his throne, his room, and all other things associated with the temple are transcendental. The three modes, Sattva Guna, Rajo Guna, and Tamo Guna, have no entrance into the temple. It is said, therefore, that to live in the forest is in the mode of goodness, to live in a city is in the mode of passion, and to live in a brothel, liquor shop, or slaughterhouse is in the mode of ignorance. But to live in the temple means to live in Vaikuntha Loka. Everything in the temple is as worshipable as Lord Vishnu or Krishna. Význam. V absolutním světě je vše duchovní letadlo, služebníci pána Vishnua i pán Vishnu samotný. Neexistuje tam hmotné znečištění a vše je kvalitativně naprosto stejné. Pánovi společníky, jeho příslušenství, jeho letadlo a jeho sídlo je třeba uctívat stejně jako pána Vishnua samotného, neboť vše, co je spojené s Vishnuem, je na stejné úrovni jako pán Vishnu. Dhruva Maharaja si toho byl jako čistý Vaishnava dobře vědom a proto před nastoupením vzdal nejprve úctu letadlu a pánovým společníkům. Mezitím se však jeho tělo změnilo v duchovní a začalo zářit jako tavené zlato. Dhruva Maharaja se tak rovněž stal součástí duchovní reality Vishnu Loky. Majaváčtí filozofové si duchovní různorodost v jednotě nedovedou vysvětlit, neboť pro ně je duchovní realita prostá jakékoliv rozmanitosti. Proto se také jmenují impersonalisté. Od hmotného světa se naprosto liší nejen Shishumara, Vishnu Loka a Dhruva Loka, ale i chrámy Vishnua, které se nacházejí v tomto světě. Když vstoupíme do chrámu Vishnua, měli bychom vědět, že jsme mimo hmotný svět. Pán Vishnu, jeho trůn, jeho místnost a všechny ostatní věci, které souvisí s chrámem, jsou transcendentální. Tři kvality přírody Sattva Guna, Rajo Guna a Tamo Guna nemají do chrámu přístup.
je řečeno, že život v lese je v kvalitě dobra, život ve městě v kvalitě vášně, život v nevěstinci, v prodejnách alkoholu nebo na jatkách je v kvalitě nevědomosti. Žít v chrámu však znamená žít na Vajkuntě. V chrámu je vše stejně úctyhodné jako pán Vishnu neboli Kršna. Hare Krishna. Hare Krishna. So we can see here that Dhruva Maharaj, before entering this airplane, this spiritual vimana, he worshipped it and circumambulated it, and also offered obeisance to the Vaikuntavasis. Vidíme zde, že Dhruva Maharaja předtím, než nastoupil do toho transcendentálního letadla duchovní vimány, tak je nejdříve uctil, obešel a poklonil se taky těm obyvatelům Vajkunty, kteří pro něj přiletěli. So he deeply realized that this Lord's devotees and his paraphernalia are as worshipable as the Lord himself. A měl hluboce realizováno, že pánovi parafenálie jsou stejně uctívatelné jako pán samotný. And as it is explained in Srimad Bhagavatam, Vedanta Tattvavidas Tattvam Yajnanam Advayam Brahmiti Paramatmati Bhagavaniti Shabdati. That this absolute reality is Advaya Gyan, is one absolute. A jak je vysvětleno v Srimad Bhagavatamu, tato absolutní skutečnost je Advaya Gyana, je to jedno absolutno. But it is expressed in three different features. Ale je projeveno ve třech odlišných podobách. As Brahman, Paramatma and Bhagavan. Jako Brahman, Paramatma a Bhagavan. And in fact, as long as we keep this Pritak Bhava, or Binadrik as expressed by Lord Kapila Deva, we don't realize this oneness. A dokud my si udržujeme tuto bhina bhavu, nebo Pritak Bhava, Binadrik, yes. Jak vysvětluje pán Kapila Dev, tak my si udržujeme oddělenou existenci. We don't realize this oneness of absolute. Nerealizujeme tady tu jednotu absolutního. Bina and also Pritak means separate. Bhina i Prithak, to slovo označuje oddělený. And Bhava means consciousness or existence. A Bhava označuje vědomí nebo existenci. And Drik means our vision. A Drik naopak zase znamená naše vize. So if we have this consciousness or vision or state of living that we perceive everything separate from the Lord, Prabhupada translated this as separatist mentality. A když my máme tu vizi nebo vědomí nebo ten životní pohled na život takový, že vidíme všechno kolem sebe odděleně od nejvyššího pána, tak Šrila Prabhupáda to nazývá jako separatistickou mentalitu. And as long we keep this separatist mentality, we cannot develop Krishna consciousness. A dokud si tuto separatistickou mentalitu budeme vydržovat, nemůžeme rozvinout vědomí Krishny. So it may sound a little bit controversial, but our goal is to merge into oneness with Krishna. Takže může to znít trošku kontroverzně, ale naším cílem je opravdu dosáhnout jednoty s Kršnou. But not to lose our identity. Ale ne tak, abychom ztratili naši totožnost. Like Mayavadis cannot understand this point. Jako Mayavadis, oni tento bod nedokáží pochopit. But to lose our separate interest from the Lord. Ale ztratit ten náš oddělený zájem od Pána.
and to merge our interest completely to Lord's interest. A náš zájem sjednotit se zájmem Pána. That there is no trace of any difference between our interest and Lord's interest. Aby nebyl žádný rozdíl mezi zájmem naším a Pánovým. And this is represented most perfectly by the gopis from Vrindavan. A to nejlépe reprezentují gopis z Vrindavanu. After Krishna left them during rasa dance, they were so deranged in this searching for Krishna that in their transcendental madness they even identified themselves as Krishna. A když je Krishna opustil při tanci rasa a zůstali tam sami úplně zmatené a nešťastné, tak v tom stavu oni ve svém šílenství začali dokonce i jednat jako Krishna, jako kdyby byli Krishna. And they said, Krishnoham pashatagatim. I'm Krishna. Look how gracefully I walk. A říkali, koukněte se, já jsem Krishna, koukněte se, jak majestátně chodím. And then when this complete madness, unmada, was subdued a little bit, they performed his pastimes and they played different roles according to their mood. A když to úplné šílenství se trošku pohlo dál, nebo jinam, tak začali hrát před různé zábavy nejvyššího Pána spolu. And as it explained by acharyas, that Yoga Maya took the roles of demons. A jak je popsáno těmi acháry, tak Yoga Maya tam přijala roli démonů. Because gopis didn't play demons, they played Lord's devotees and the Lord. Ten gopí nehráli v té hře démony, hráli jenom Pána a Pánovi oddané. And they were asking trees and creepers and animals where is the son of Maharaj Nanda. A ptali se všech, dokonce i rostlin a zvířat, kde je syn Maharáže Nandy. And then it is explained Tanmanaskas tatalabas tadvicheshtas tadatmika tadgunan evagantyo natmagarani sasmaruha. And that this that their minds were completely absorbed in Krishna. Je vysvětleno, že jejich mysli byly plně pohrouženy v Krishnovi. And their words were completely dedicated to Krishna. A jejich slova byla plně oddána Krishnovi. And they enacted his pastimes. A sehráli tam jeho zábavy. And their hearts were completely overflown by Krishna. A jejich srdce byla přetíkala Krishnou. And therefore they always sang about Krishna. Proto oni pořád zpívali o Krishnovi. And they completely forgot about their homes. A úplně zapomněli na své domovy. So these homes are represented by our separate interest, separate enjoyments. A tyto domovy reprezentují naše separatistické, oddělené zájmy. Because a home represents something that is our shelter, we feel very well inside, and we have our own world separate from other world. A domov je takový naše útočiště, cítíme se tam dobře, bezpečně, je to takový náš svět oddělený od ostatního světa. But Krishna's world is absolute. There is no border around it. A Krishnův svět je ale absolutní, on nemá kolem sebe žádnou hranici. So this is our goal, to become completely
merged in thoughts of Krishna and to have no separate interest from Krishna whatsoever. To je náš cíl, abychom takto splynuli se svými myšlenkami, s myšlenkami Kršny a neměli žádný jiný zájem, než je zájem Kršny. And it's interesting here that before Dhruva Maharaj boarded this airplane, his body turned golden. A tak je popsáno, že Dhruva Maharaja předtím, než nastoupil na to letadlo, tak jeho tělo zezlátlo. Yes, his brilliance was like gold. Jeho záře byla zlatá. And Prabhupada here explains that because his body changed into spiritual existence, he was illuminating like molten gold. A Prabhupada popisuje, jelikož jeho tělo se změnilo na duchovní, tak proto zářilo jako tekuté zlato. And in this connection it is interesting one explanation of Vishwanath Chakravarti Thakur in connection with the gopis who couldn't reach Krishna when he played his flute to call them into the forest. A tady Vishwanath Chakravarti Thakur vysvětluje jednu věc ve spojení s gopími, které nebyly schopny odejít za Kršnou, když je lákal svou horou na flétnu, aby tam v noci za ním šli. He explains that there are two kinds of gopis in Vrindavan. Vysvětluje, že jsou ve Vrindavanu dva druhy gopích. In this manifest Vrindavan. And one set of gopis are nitya siddhas, always liberated. Toto zde projeveném Vrindavanu. Jedna skupina gopích jsou nitya siddha, jsou vždy osvobozené. And the other sadhana siddhas, that attain perfection by performing sadhana. A další jsou sadhana siddhové a to jsou gopí, které dosáhly dokonalosti tím, že provozovali sadhanu. And those sadhana siddhas gopis are also two categories. One category is special sadhana siddha gopis and other so-called ordinary sadhana siddha. A mezi těmi sadhana siddha gopími jsou zase dvě kategorie. Jedna je taková výjimečná a druhá je taková takzvaně obyčejná. And those special sadhana siddha gopis are also two categories. A ty výjimečné sadhana siddha gopí jsou taky dvou kategorií. And one are rishichari gopis and others are shrutichari gopis. That means one became gopis from these rishis in Rama's lila, Ramachandra's lila, and others are personified Vedas that prayed to become gopis. Takže jedna skupina jsou rishichari gopis, to jsou gopí, které se staly gopími, byli to původně svědci v Rámalíle, a druhá ta skupina těch speciálních gopích je shrutichari gopí, a to jsou gopí, které jsou zosobněné védské spisy, které se takto mohly stát gopími taky. And because of some traces of impurities in the hearts of this sadhana siddha gopis, some of them couldn't attain Krishna's rasa dance that evening. A díky tomu ta určitá skupina tady těch sadhana siddha gopích, oni nebyli schopni se připojit k tomu tanci rása toho večera. And then Vishwanath Chakravarti Thakur explains that bhakti parashrago viraktir anyatra chaisha trika eka kalaha prapadyamana syate aptakshna taksnus tushtik pushtik shut apayonugasam. That when we perform devotional activities, three things happen simultaneously. Jak je vysvětleno Šrimad Bhagavatamu, že když vykonáváme oddanou službu, tak tři věci se dějí zároveň.
like the same as when we eat, Podobně jako je to při jezení, when we are hungry. když jsme hladoví. First thing what happens when with every morsel our hunger decreases. První věc, která se děje, s každým soustem náš hlad ustupuje. And also our nourishment increases. A zároveň cítíme výživu. And also our satisfaction increases. A taky spokojenost se zvyšuje. Yes, so three effects. Tři efekty jezení. And the same is by performing devotional service. A to podobné probíhá, když vykonáváme oddanou službu. First effect is decrease of material attachment. První věc je, že snižuje se materiální připoutanost. Like in eating, we are not so much hungry anymore. Jako při tom jezení, to se přirovná k tomu, že prostě jsme míň a míň hladoví, když jíme. And the other effect is to realize Krishna more and more. A druhý efekt je, že zažíváme více a více Kršnu. It's like when we eat, we are nourished more and more. Jako když jíme, tak jsme více a více vyživení. And the third effect is satisfaction, is bliss. A třetím efektem je ta spokojenost, blaženost. And Vishnu Chakravarti explains that sadhaka, while performing devotional activities, as much as he performs devotional activities, that much he has spiritual body. A Chakravarti říká, že sádhaka, do té míry, do které vykonává duchovní činnosti, do té míry má duchovní tělo. And to the degree one performs material activities, that means anything for his pleasure, he has material body. A do té míry, do které vykonává materiální činnosti, to znamená cokoliv, co dělá pro svoje potěšení, tak do té míry má materiální tělo. So as long we are not completely purified, we have traces of material body. Dokud nejsme plně očištěni, tak máme pořád zbytky hmotného těla. And when we discussed about anarthas, we explained that some scars that remain from aparadas can still remain even on the stage of prema. A my jsme si vysvětlovali, když jsme mluvili o aparádách, že některé samskáry, které tam jsou v nás z vykonávání aparát, tak zůstávají až do, nebo ne scars, ty jizvy, zůstávají až do období prémy. And they are removed only when we have personal darshan with Krishna. A jsou odstraněny pouze, když dosáhneme přímého osobního daršanu s Krishnou. And because of intense feeling of separation, these gopis received personal darshan with Krishna in their own hearts. A díky tomu intenzivnímu pocitu odloučení ty gopi získali darshan Krishny ve svých srdcích. And so they were purified enough by this separation, and then later on some other nights can join Rasa dance with Krishna. A tímto odloučením byly očištěny od těch posledních známých znečištění a příští další noci, kdy probíhal takový tanec, tak se už mohli zúčastnit. So according to these stories and examples, we should understand how important it is to be extremely careful not to commit any offenses. No, tady, když diskutujeme tyto věci, tak nám to má připomínat, jak důležité to je, abychom byli velice opatrní a nevykonávali žádné přestupky. But how many offenses we have already committed? Ale kolik přestupků jsme mezi tím stihli udělat? So we should be very repentful and cry to Krishna to help us immerse our thoughts in Him only.
A měli bychom toho velice litovat a modlit se ke Kršnovi, aby nám umožnil obrátit myšlenky pouze na něj. And to understand that nothing is separate from him and that we are servants of every living entity. A abychom pochopili, že nic se od něj neliší, že jsme služebníky všech živých bytostí. And whatever service is allotted to us is Krishna's special mercy. A jakákoliv služba je nám přidělena, to je Kršnova specifická milost. And it's specially meant for us to immerse our thoughts in Krishna. A je specificky míněna pro nás, abychom skrze něj pohložili své myšlenky do Kršny. But as long as we cannot fully absorb in Krishna, that means that we are not ripe yet. A do té míry, do které nejsme schopni se plně takto pohložit do Kršny, tak to znamená, že nejsme ještě dozrálí. In this connection, acharyas use one nice example. A v tomto spojení áčarové používají jeden pěkný příklad. For example, the servant have different mangoes for the pleasure of the king. Služebník má různé druhy manga pro potěšení krále. And expert servant knows from outside, from how these mangoes look, if they're ripe inside and soft and very tasty, and when they're not so ripe yet. A ten expertní služebník on pozná, kdy podle toho, jak to mango vypadá zvenku, tak pozná, jestli už je uvnitř dobře zralé a měkké a velice chutné, nebo ještě není zralé. And those mangoes that are fully ripe and fragrant and soft inside, they're suitable to be offered to the king. A ty manga, která jsou plně dozrálá, dobře sladká, voňavá, tak ta jsou hodná pro to, aby byla nabídnuta králi. But those mangoes that are not as ripe yet, they're not suitable to be offered to the king. Ale ta manga, která nejsou ještě dostatečně dozrálá, tak ta nejsou vhodná na obětování králi. But if there be good environment for them to ripe, they will be ripe in due course of time, and they will be offered to the king some next day. Ale pokud jsou v dobrém prostředí, tak postupně dozrají a nějaký další den už krále nabídnuty budou. So the same is in our spiritual life. If we are not ripe enough yet, if we stay in good environment, that means we keep our sadhana very strict and devote ourselves to service, then we will become ripe in due course of time. A to stejné s námi, když ještě nejsme zralí, a tak když se udržíme ve správném místě, to znamená, že udržíme svoji sádhanu pěkně silnou a přísnou a tak dále, tak postupně dozrajeme. And we will become suitable to be offered to the Lord. Budeme kvalifikováni, vhodní pro to, abychom byli obětováni nejvyšším Pánu. And when we will get rid of all traces of material contamination, we will be illuminating as molten gold. Jakmile se zbavíme všech posledních známek znečištění hmotnou kontaminací, tak budeme zářit jako tekuté zlato. That may not be seen outwardly in this material world. A to ani nemusí být jako vidět vnějším způsobem v tomto světě. Because Lord very carefully protects the path of bhakti. Protože Pán velice pečlivě ochraňuje cestu bhakti. Because he wanted to protect it in front of these cheaters. A chce je totiž ochránit před různými podvodníky. Because the path of bhakti is so elevated and powerful that
cheaters would want to have it if this path wouldn't be secret. A protože tato cesta bhakti je tak výjimečná, mocná, silná, že ty podvodníci by ji chtěli mít, kdyby měli možnost, kdyby nebyla skrytá. Yes, and that's why also Krishna said it's pavitram idam uttamam pratyaksha bhagavata-dharma susukhankartavahayam, that it's joyfully performed and it's completely pure, uttamam, it's beyond darkness, beyond completely transcendental. So if unscrupulous men would have access to bhakti, they would spoil it. Takže proto Krishna taky říká, že tato oddaná služba je nesmírně radostná, je čistší než ta nejčistší věc a tak dále. A kdyby měli k němu přístup tady tyhle pokřivení lidé, tak by ji pokazili, znečistili. Of course, no one can spoil bhakti because it's completely pure and it's paramasvatantra, it's completely independent. But they would obscure the path of bhakti. Samozřejmě nikdo nemůže pokazit bhakti, protože ona je plně transcendentální, plně čistá, ale mohli by vytvořit překážku na té cestě bhakti, překážet jí. So no one could attain bhakti anymore. Takže nikdo nemůže více už dosáhnout bhakti, nebo že už by ji nikdo nemohl dosáhnout. Because these cheaters would pose themselves as prominent acharyas. Protože tyto podvodníci by se prezentovali jako mocní acharyové. And no one would get a pure bhakti anymore. A nikdo by čistou bhakti už nikdy nezískal. So this is also one instruction for us that how careful we should be to properly understand what is bhakti. A to je pro nás taky rada, abychom viděli, jak musíme být opatrní, abychom tu bhakti ochránili. And to really devote our life to understand properly and to share this understanding also with other devotees. A obětovat svůj život tomu, abychom jí dobře porozuměli a potom to mohli sdílet s ostatními oddanými. And Krishna says that no one is as dear to him as one who shares this knowledge with other devotees. A Krishna říká, nikdo mu není tak drahý jako ten, kdo sdílí toto poznání s jinými oddanými. Yes. Because this is so precious. Nothing is as precious as this in all three worlds. Protože to je tak cenné, protože nic není tak cenného ve všech třech světech. So, in this connection, we should also understand that everything connected with the Lord is worshipable as the Lord Himself. A v tomto spojení bychom měli rozumět tomu, že všechno, co je nějak spojeno s Pánem, tak je uctívatelné jako Pán. That means His devotees are as worshipable or even more. Oddaní jsou uctívatelní na stejné úrovni nebo ještě více než on. His temple is as worshipable as the Lord. Jeho chrám je stejně uctívatelný jako on. His paraphernalia is as worshipable as the Lord. A jeho parafenálie jsou uctívatelné stejně jako on. That means everything, not just mridanga and kartals, but the items for worshipping the Lord, but also the walls and floor and ceiling and lights and pictures and everything. The air. Není jenom o kartálech, mridanze nebo těch parafenálích na áraty, ale je to všechno. Jsou to stěny, je to podlaha, strop, obrázky, všechno. Yes, so we should be very careful to have proper attitude. Proto bychom měli být opatrní, abychom měli správný postoj. And Dhruva Maharaja showed by his
personal example how to have proper attitude. Dhruva Maharaja ukázal svým osobním příkladem, jak mít správný postoj. Because before entering this airplane, he worshipped it. Předtím, než nastoupil do toho letadla, tak on ho uctil. And circumambulated it. A obešel. So it's not that it is something, some dead matter that it could be disregarded. Není to, že to je nějaký kus hmoty, mrtvý hmoty, která může být znevážena. Especially here in the West, at least I was brought up like this. We do many things with our legs. Zvlášť tady na západě, aspoň jsme tak byli vychováni, že hodně věcí máme tendenci dělat svýma nohama. Yes, we kick something. Něčeho kopnem. And but this is disrespect, in fact. A to je neúcta. We should know that everything belongs to Krishna. Bychom měli vědět, že všechno patří Krishnovi. So we shouldn't kick even that matter around. Ani tu mrtvou hmotu bychom neměli kopat kolem sebe. Yes, because it belongs to Krishna. Protože to patří Krishnovi. And if we don't have this vision, that means that we keep this pritag bhava or binadrik. Protože když nemáme tuto vizi, tak máme tu binadrik, pritag bhavu. And that means separate identity from the Lord. Oddělenou totožnost od Pána. And we see other things that surround us as separate from the Lord. Všechno, co nás obklopuje, vidíme jako něco oddělené od Pána. And therefore our existence is in Maya, that means that which is not. That means we experience our existence as separate from the Lord, and this is of course Maya. Proto naše existence je mája, to, co není, protože vnímáme oddělenou od nejvyššího Pána a to není pravda, takže je to mája. Yes, and the only solution is our dedication to our sadhana. A jediné řešení je odevzdání se naší sadhaně. Yes. Because sadhana means training of consciousness. Training of consciousness. Sadhana znamená výcvik vědomí. Because for time immemorial we are trained to see everything as different from Krishna. A od nepaměti my jsme vytrénováni, jak vidět všechno odděleně od Krishny. So we have just one lifetime time to be deprogrammed. Takže máme tady jenom jeden život, čas na to, abychom se přeprogramovali. Yes, and this means intense deprogramming program. A to znamená, že je potřeba ten program mít velice intenzivní. If you want to achieve this pure state of consciousness. Chceme dosáhnout toho čistého stavu vědomí. Hare Krishna. Hare Krishna. Do you have any questions or comments? I'm interested in this purport says, Prabhupada says that also the nature they have no entrance into the temple room or into the temple. Who has no entrance? Modes of nature. Oh, modes of nature, yes. But we can see practically that we can fall asleep under the mode of ignorance, or we can have some sinful thoughts during things going on, or we can even have some fight in the temple room. It can happen, just we don't agree, and then so that looks that there is influence of the modes. So it's probably not absolute. This is very interesting question, yes. Because what Prabhupada says is perfect. Já jsem říkal, tam není vliv žádný kvorm, to jste rozuměli, co znamená. Že? Yeah. Takže nahrávka. Že kvality hmotné přírody nemají přístup do chrámu, ale vidíme, že v chrámu můžeme snadno třeba usnout při přednášce, nebo můžou přijít hříšné myšlenky do našich myslí, nebo dokonce můžeme tady
s někým pohádat nebo cokoliv, takže zdá se, že ty kvality tady přístup nějaký mají, ale z toho Prabhupádova význam to zní jako absolutně, že nemají. A takže to, co Prabhupáda říká, tak to je úplně dokonalý. Takže... So, as far as I understand, temple is completely transcendental. Jak já to chápu, tak chrám je úplně transcendentální. And no mode of nature can enter it. A žádná kvalita přírody do něj nedokáže vstoupit. But these modes of material nature are present in our hearts as long as we are not purified. Ale ty kvality hmotné přírody jsou přítomny v našem srdci, dokud nejsme úplně očištěni. And similarly, as Acharyas explained, this gradual acquiring spiritual body, similarly we gradually enter real temple according to our purification. A podobně jako postupně dosahujeme duchovního těla tím, jak se očišťujeme postupným procesem, tak stejně tak postupným procesem vstupujeme do více a více duchovního templu na základě našeho očištění. And the same is the holy Dham, for example, Vrindavan or Mayapur. A to stejné platí o svatém Dhámu, jako je Vrindavan nebo Mayapur. It's completely transcendental, and the modes of material nature cannot enter the holy Dham. Je úplně transcendentální a kvality hmotné přírody tam nemohou vstoupit do svatého Dhámu. But on the surface, on the covering, people with contaminated consciousness can come. Ale na tom povrchu, tam je takový to pokrytí, tak na této úrovni tam mohou být lidé s špinavým vědomím. And they cannot enter the real Dham. A nemůžou vstoupit do skutečného Dhámu. And as long as we have contaminations, we are to some degree in the temple, real temple, and to as far as we have these contaminations, we cannot enter the real temple. Podle té míry našeho očištění a kontaminace jsme do nějaké míry ve skutečném chrámu a do nějaké míry nemůžeme vstoupit do toho chrámu. And in this portion of our consciousness that it is contaminated by material modes, we of course helplessly react according to these impetuses of modes. A ta část našeho srdce, která podle kvality hmotné přírody, tak i bezmocně reaguje na to nutkání kvalit. So, according to be able to enter fully in this spiritual temple, as described here by Srila Prabhupada, we should also be purified. Abychom mohli plně vstoupit do takového duchovního chrámu, jak je tady popsán Srila Prabhupádou, tak musíme být taky příslušně očištění. So therefore, when we act under the modes of material nature in the temple, it's considered some kind of offenses. A pokud jednáme podle kvalit hmotné přírody v chrámu, tak se to považuje za určité druhy přestupků. Yes, if we sleep in front of the deities, is considered an offense. Pokud spíme před božstvem, je to považováno za přestupek. Fighting in front of the deities in the temple is considered offense. A soupeření nebo zápasení před božstvem s někým druhým, tak to je považováno za přestupek. Loud speaking and so on is considered offense. Hlasité mluvení je taky považováno za přestupek. So these offenses means that we keep our pritak bhava. A tyto přestupky znamenají, že si vydržujeme naši pritak bhavu. And we haven't merged our interest in Krishna's interest. A nesjednotili jsme náš zájem s Kršnovým zájmem. Yes. And so we don't live in genuine temple. Proto nežijeme v pravém chrámu. Hare Krishna. Hare Krishna. Anything else?
Please. Jestli nám ty přestupky brání a je zlepšit naši schádhanu. Does those Offenses. create obstacles for us to improve our sadhana? Yes, definitely. Ano, určitě. Offenses create our mentality to be separate from the Lord. Přestupky, oni vytváří mentalitu, že chceme být oddělení od Pána. And these offenses stem from the idea that we are the Lord. A vychází vlastně ty přestupky z konceptu já jsem Pán. Of course, this is not consciously that we would really fully realized think like this. To tak není nutně, že my to úplně plně máme ve vědomí a takhle přesně přemýšlíme. Because in this case we would be put in mental hospital. V tomto případě bychom byli dáni do blázince, kdybychom si to mysleli, že jsme Bůh. But nevertheless we are still in the mental house, and this mental house is called material world. Ale pořád jsme v tomto blázinci, kde to je ten hmotný svět. And because of this mentality that we are God, we want to be to lord over everyone. A díky této mentalitě, že jsme Bůh, tak chceme každému vládnout. And because of this, and because of every other living entity also plays this role of God, we come into conflict with them. A každá další živá bytost, která má tuto mentalitu, že hraje roli Boha, tak se dostáváme s nimi do konfliktu. And so all offensive thoughts come from this too. A z toho vychází všechny různé přestupkářské myšlenky. Therefore we are offensive to other devotees. Proto děláme přestupky vůči jiným oddaným. And because we want to achieve our position as God from other living entities, we try to worship other living entities. That means demigods or other powerful personalities. Protože kvůli čemu to bylo? Když chceme něco, tak uctíváme nějaké vyšší živě bytosti, polobohy nebo nějaké mocné bytosti tohoto světa. Yes, to achieve this post of God. Abychom mohli dosáhnout toho postavení Boha, když toho nemáme plně. And we disrespect our guru because we are convinced that he doesn't understand properly my position. A jsme neúctiví vůči guruovi, protože jsme přesvědčeni, on mě pořádně nechápe. And we disrespect Vedas and so on, and we live sinfully, although we know that we shouldn't, but we want to keep our position. And so all this, from this mentality that we are the Lord, all offenses are born. Takže když respektujeme třeba Védy a dál si udržíme hříšné činnosti, protože chceme, a z tady tyhle mentality se rodí veškeré přestupky. And then that is counter effect also, because of committing these offenses again have influence on our consciousness. A stejně tak je tam ten zpětný efekt, že jakmile vykonáváme ty přestupky, tak oni zpětně ovlivňují naše vědomí. And even solidify and make this our consciousness more immersed in this thought of our lordship. A upevňují vlastně to naše vědomí v té náladě toho, že jsem Bůh a mám být uctíván. So only by mercy of Lord's devotees and by Lord himself we can understand how dangerous are these offenses, how dangerous is my
separate identity, this Britak Bhava, and we really try to get rid of this. Only by the mercy of the Jo, pouze jenom devotees. milostí oddaných můžeme se nějakým způsobem postupně zbavit to Britak Bhávy a ty celé mentality, oddělenosti od Pána. We can understand that this is a problem also. A můžeme nám dojít, že je to vlastně problém, co děláme. And then we can try and plead to Krishna to please help me, and please and to the devotees to help me to rectify my consciousness. A modlit se ke Kršnovi, aby nám pomohl, napravit své vědomí, modlit se k Pánu, modlit se k Bohu. And as long we don't have this pitiful mentality and prayerful mood towards devotees and Krishna, as long we will keep this lordship mentality in our heart. A dokud nemáme tady tohleto vědomí, že zpytujeme to své svědomí, že nám to vadí, že ta naše mentalita a nepřistupujeme tak s touhou o pomoc k oddaným a ke Kršnovi, tak nám zůstane tady tato mentalita odděleného vládce. So it is recommended to chant the holy names in desperate mood and completely humble mood. Proto je doporučeno zpívat svaté jméno v úplně beznadějné náladě a ve velice pokorné náladě. And that's why also Srila Prabhupada compared this chanting of the holy name with the crying of a child for his mother. Šla Prabhupada přirovnává si zpívání svatého jména, že má být děláno jako když dítě pláče po matce. And we should know what this crying is. Měli bychom vidět, co ten pláč je. When I was 6 years old, our family went to some travel in different places in Yugoslavia at that time. A když mi bylo 6 let, tak moje rodina šla na cestu nebo na výlet po různých místech v tehdejší Jugoslávii. And so happened that we came to one town. It was called Prizren in Kosovo. A přišli jsme do města Prizren v Kosově. And this is completely other world. A to je úplně jiný svět tam. At least at that time it was completely other world. Tenkrát to tak bylo. It was like Middle Ages. Bylo jak ve středověku. Some buffaloes were bathing in mud there. Nějaký bůvoly se tam koupali v blátě. Everything was dirty. Všechno bylo špinavý. And in the middle of the market there was a big pot, huge, enormous pot of, as I perceived, an enormous pot of kaimak. This is some fresh cheese. A tam byl uprostřed tržiště, byl obrovský hrnec, aspoň já jsem tak vnímal, ale byl dost velký, čerstvého sýra. And people were tasting this cheese like this. A lidi si tam takhle ochutnávali prstem ten sýr. And the flies were having their feast on it. A mouchy na tom si feastovali. And there were dead wolves hanging in the market. Dead wolves? Yes. A mrtví vlci tam viseli na tom tržišti pověšení. And it was really terrifying scene, at least for me. To byla opravdu taková hrozivá scéna. And there was one child of my age who was crying bitterly. Bylo tam dítě mého věku, které velice hořce plakalo.
and no one noticed him. A nikdo si ho nevšímal. And I was really terrified. What if this would happen to me if I lose my parents and I would be alone in this terrible place? A teď já jsem si říkal, co kdyby tohle se stalo mně, že bych takhle byl sám, bez rodičů, ztracen na tomhle místě. And his crying was really desperate. A jeho pláč byl opravdu zoufalý. And so in this mood, as we are lost in completely terrible place, that it cannot get any more terrible. We cry and we're completely lost, and we can just cry and do nothing. A teď, když jsme my tady ztraceni v tomhle tom hrozném místě, hruzostrašném, strašidelném místě, tak co nám zbývá, než jenom naříkat a plakat o záchranu. That should be our mood in calling the holy name. To by měla být naše nálada, při které zpíváme svaté jméno. Of course we shouldn't disturb other devotees. Neměli bychom samozřejmě tím jakoby rozrušovat ostatní ode, ne? to shout. Tady řvát všude po dvoře. But this should be our mood in our heart. Ale měla by to být ten postoj v tom srdci. Hare Krishna. Hare Krishna. Anything else? So I would like to thank you for your attention. Shri Prabhupada ki Jai. Gaur Bhakta Vrinda ki Jai. Krishna Balaram ki Jai. Nitai Gaur Premanand.